Jo, dobrý. OK. Jej. A rozbitý barvy. Fakt, ale na streamu je to v pohodě. Jenže já to hraju s rozbitýma barvama. A fuj, to musím restartovat. Tak, co teď? Dobrý, teď je to v pohodě. OK. Bam, bam, bam. Proč zase tyhle ty? Bože. O, oh, to bude něco ultra. Knížka, super. Yes. Bleský. Sice slabý, ale pořád něco. Počkej, tu jsou ještě kozlové. To je nějaký rozbitý, co to je za plot? Nazdar Tef, vítej na streamu, ahoj! On jel na streamy, přišel ve stejnou dobu jako výsledky ze slohovky z maturity. Tak jak jsi dopadla? Jen se pochlup. Já věřím, že úspěšně.
Houba, super. A nejdřív tuhle... Lol, to je dobrý poděl, já jsem tady našel tu knížku na quest přímo vedle ty houby. Tohle je úplně parádní quest, já jsem na něj úplně zapomněl, že v té hře je. Ale absolutně. Super. Tohle knížku musím donést čarodějce. Ona mi pak řekne, že musím přinést houbu, což je tahle ta houba. A potom ještě budu muset sehnat mozek nějaký příšery. Bude to první příšera, kterou pak zabiju potom, co jí dám tu houbu. Uspěla! Erik se paní učitelce a slíbil. Erik? Sakra! Erik! To mě připomíná Darkness Reborn. A Rusko. Ale vysvětlovat se mi to nechce. Tak to ti blahopřeju. Jistou část maturity máš úspěšně za sebou. Postava z vypracování, které jsem si vybrala. Vypravování, které jsem si vybrala. No vidíš to. Tak ty skvělý. Klap, klap. Já jsem si dal mobil, abych hrál na tom Shakese, protože... A zapomněl jsem na to. Hej, co se stalo? Teď mi to něco udělalo na ploše. Já jsem měl celou dobu na tom levém monitoru jenom vidět OBSko a chat. A najednou, a zbytek byl black screen a najednou se tam uprostřed objevil ten zaklínač, který ho mám na ploše. Ale je to takový, má to rozbitý barvy. Asi dostanu infarkt, až přijde didakťák. Z čeho se ti udělalo tak zle? Jo, že jsi ještě nevěděla, jestli uspěš nebo jo? Pak jsi otevřela zprávu, e-mail a jo! Úspěch! Ježišmarja, to je nějak moc kozlů, překozlováno. Oni se furt hejbou, špatně se do nich trefuje. Já už jsem prošel většinu tohohle levelu a nenašel jsem bose. Tady je ta houba. Ale já bych rád našel bose. Buď ty kozlové nebo ty špekouni by tady měli být bose. Ale jako... Jo počkej, ještě jsem nebyl tamhle. Super. Dobrý. Ještě jsem nebyl tady hli. Tak snad, boss? Tak
Teda moc nadějně to nevypadá, že by tady měl být boss. Bojíš se výsledku, jo. Musíš si věřit, věř si. To vždycky pomáhá. Mana Shield Scroll, jej! Tak teď už jsem tenhle level prošel asi úplně amulet. Wow, amulet, já nemám ještě amulet. Super. Jsem zvědavý, co bude dělat. Doufám, že nebude nějak negativní. Tak já jsem tenhle level prošel komplet. A nebyl tu žádný boss. Disappointment. I am disappointed. Cape? No, to ani brát asi nebudu. Ne, to nebudu brát. To je zbytečný. Aj. Ne. Vidíš, to znamená, že už ty špatný pokusy vyčerpala toho věření si. A teď už zbývá jenom ty dobrý. Takže teď, když si budeš věřit, tak to dopadne. Věř mi! Au, moje noha! Au. Jsem se kopl. O stůl. Shit, do kotníku! Hello, my friend. Stay a while. Amulet! 4 ke všem atributům. OK. Rozhodně to není negativní, takže nestěžuj se. Bác. Bác? Nějaký nový věci? Resist all plus 29. To je hodně dobrý. Ale já nemám 35 síly. Protože mě ta koruna dává, že jo? Jo. Koruna mi dává sílu. Katemit! What do we have? It's a big black mushroom that I need. Chubanses. Firebolt. To nepotřebuji. I sense a soul in search of answers. Wow! Ale já nemám peníze na ty hůlky. Tady jedna hůl na Mana Shield, to by bylo super. Book of Facing, to nechci. Teď já stejně ale nemám 16 000 na to, abych si koupil... Mana Shield knížku, i kdyby ji měla. Takže až budu mít peníze. Ale chci si koupit mana flašky. Golem, mana shield. No, ten mana shield. Takhle. Já teďka jdu vlastně pro tu houbu, takže zase hnedka jdu na povrch. Now that is a big mushroom. Fine. Tady si otevřu vchod na svět. Okay. Psst, over here. Wow, prstem se dává 22 vitality. To nepotřebuju. A u nás dali ten didakťák všichni.
Jeden kluk to měl fakt na hranici, to měl úplně na hranici, ale taky to dal. Taky to dal. Yes! Tak já ti prodám hůl, co jsem našel. Kolik za ní dostanu? Tady. 432. Dík. Čau. Tady je to tělo, to Slain Hero. Je úplně nejlepší věc, co může člověk najít. Protože ono to dropne tu věc, kterou potřebuje vaše klasa. Když hrajete za Warriora, tak to dropne meč. Když hrajete za Čaroděje, tak to dropne knížku. Když hrajete za Rogunu, tak to dropne luk. Jo, prostě parádní věc. Ne, mrkvožrouti. Hele, tak, tady máme mozek, super. Ten donesu pak babce a dostanu za to lektvar, který mi přidá plus 2 ke všem atributům, myslím. Jo, mělo by to tak být. Jo, a že ona byla, jo, jasan. Ok. Dobrý. Kdyby si zahrála Diablo, jo. Oh shit, Obsidian Lord. Počkej, když tady jsou Obsidian Lordi v tomhle levelu, znamená to, že tady mám quest na kovadlinu? A nebo tady jsou prostě náhodou? Ty žlutý flašky léčej jak životy, tak manu. Nebo doplňujou spíš, jak životy, tak manu. Ale moje životy jsou mana díky mana shieldu, což je ta koule, kterou mám nad sebou. Ale jestli, já ti pak můžu poslat odkaz, kde jsem stáhl tady ten Diablo Hellfire, protože ono se to celkem špatně schání. A původně kdysi jsem to měl přes Torrent, což byla jediná věc, kterou jsem kdy stáhnul přes Torrent, vlastně Diablo Hellfire, protože jsem to prostě musel, když jsem zjistil, že něco takového existuje, tak jsem to musel hrát. Takže já to pak zkusím najít znova, kde jsem to někde našel. A úplně zdarma to tam je ke stažení, instalačka má nějakých 800 MB. Jo, nainstaluješ si to. A je to! A potom ještě, než to spustíš, tak tam musíš províst nějaký změny, aby ti to fungovalo na Windows. Nevím, co máš za Windowsy, ale aby ti to fungovalo správně, protože ono je tam, oni se rozbijou barvy. Prostě problém s kompatibilitou, ale hrozně jednoduše se to dá opravit. Jenom tím, že klikneš pravým na spouštěcí ikonu hry. A tam zaškrtneš tři věci a to je celý a pak už to funguje normálně. To je parádní fix. Vyvoláme Guardiana. Jo, drak. Ještě potřebuji lepší elektrický kouzlo. Chain Lightning. Je to v podstatě to samé, co tehle blesk. Akorát, že ono to vyšle ty blesky úplně na všechny nepřátelé. Který budou na dohled. Zračka desítky. Ale nevím.
Jako... Já myslím, že ti to poběží. Ale... Myslím, jo? A já když myslím, tak to není zcela jistý. Ty další prsten, drsný, drsný. Nejdřív si musím přinesovat notebook, protože se už nedá používat, jak je úplně, jak je plný učení. Ajajaj. Učení. Nechybí ti tam kapa, nebo? Nebo máš úplný notebook? Učení. Hele, to je on. Tady bych měl mít tu kovadlinu. Asi. To je ten boss, který... Match? Come on, man. Který vždycky bývá spojený s tímhle questem. Obouruční meč, který nikdy neunesu, protože jsem kouzelník. Teda, že bych měl fakt dobrý prsteny a všechny věci, které by přidávaly sílu anebo atributy, nebo všechny atributy nejlíp, protože jako já tu sílu až tak nepotřebuju. A pochybuju, že ten meč bude mít nějaký magický vlastnosti. Jako, že by se to zaměřovalo přímo na manu a magii, to o tom fakt hodně silně pochybuju. Ale prodám to, protože potřebuji 16 000 na mana shield. Holy shit, jako vážně? Wow. Tak to je hodně drsný. Wow. 10 giga učení, nebo materiálu. Fuj. Fuj. Tak. Hele, já jsem tohle asi taky prošel celý, ale nebyl tady quest na kovadlinu, což mě absolutně nevadí, protože... No, i když byl, měl bych za to docela dost peněz. Za ten quest. Bych pak ten meč prodal, který by se na ty kovadlině ukoval a bylo by to. Za to nejsou nějaký jako špatný peníze. Ještě mrknu tamhle dolů. Jestli jsem tam něco nevynechal, něco úžasného, ale pochybuju o tom. Truhla. A je prázdná. Nemám... No já nemám ten minitel. A na to kašlu. Turururu. Hele, a když si stoupnu... Sem, tak co je blíž? Vchod do dalšího levelu? Yes! Paráda. Protože tady je to kouzlo warp. Mě vždycky vezme k tomu nejbližšímu schodišti. Pam pam pam. Dum dum dum. Dum dum dum. Hello my friend. Stay a while and 30 života tak ničemu. Wow! Tím mečem se dá stýlovat mana. Špatný, že já nepoužívám right click. Hele, všechny, šest ke všem atributům. Tohle mi dá resist all plus 10% a mí. Ale nechám si ten prsten, protože je unikátní. Sice z questu, ale je unikátní a já tady unikátní věci skladuju. Dobrý. Tak jo. Čas na bugování úžasného mana shieldu. Protože to je přesně to, co potřebuju. Why have you brought that here? I have
Jo, počkat, já ten mozek musím přinést healerovi. Pepinovi. Pepin the healer. Když jsme měli biologii, tak jsem musel učit i z fotek. Které nám učitel dal, takže to docela zabral místo. Wow. Ajajaj. Spektrál elixír, super. Jo, ona to musí očuchat, jako jestli se to dá pít. A bude na mě úplně nabubřelá. Úplně prostě, bude úplně... Protože jsem spolupracoval s tím healerem. What? Tak až tak hrozný to není. Tak, hele jo, a teďka, když to vypiju, plus 3 ke všemu, nice, tak to je lepší než plus 2. Wow, logika. Tak, hele. Flame Wave za 10 000. Ale to nebudu stejně nikdy používat, ale měl bych to do sbírky. Firewall, Elemental, hele, stačí dávat vždycky jenom na čtení hry, anebo to musím ji uložit. Chain Lightning, do prčic, to potřebuju. Mana Shield je důležitější. Ale Chain Lightning, do prčic, kámo, to je to kouzlo, který mi chybí. To je jedno z těch mála kouzel, který potřebuju. Teleport, Mana Shield a Chain Lightning. Guardian Golem za 18. Hele, jo, Guardian to nepotřebuju. Wow. Počkat, teď to musím uložit, tak. Načíst. Scroll of Mana Shield. Wow, Bone Spirit. A je to knížka Fireballu. Tu potřebuju. Ok, v tom případě kupuju svitek a fireball. A co tam ještě za kouzla? Elemental to nechci, fireball taky nechci a bone spirit na to nemám kouzla. Peníze. Ok. Tak mám fireball, to je hodně dobrý. Tuturu. Upozornění. Shakes a fidget. Tuturu. Hele, už mi zbývá jenom 9 minut. Super. A shake je hotovej. Unc. Sakra, jsem si nekoupil flašky. Fuck it, to se mi tam nechce. Ježišmarja. Ok, už lituju toho, že jsem si nekoupil ten Chain Lightning. I když jako ono to půjde docela takhle. I takhle to půjde. Ale lituju toho. Bych tady ten level celý hrál jenom s jedním kouzlem. Nemusel bych to pořád přepínat. Oni jak dělají takový ty křupavý zvuky, tak prostě mě to od malička přišlo jako nějaký křupání mrkve. Teď už mi to tak tolik nepřijde, ale utkvělo mi to v paměti, takže to jsou prostě mrkvožrouti. I když to jsou nějaký lávoví démoni, ale oni mají takový křupavý zvuk prostě. To je takový pek. Jsou to mrkvožrouti. Tady je všechno mám přejmenovaný víceméně. Nebo většinu no, většinu věcí. Nechce se mi zapínat stream na Facebooku. Na notebooku. Ano. Králičci. Mrkva žaroutí králičci. Fajn. Ok.
Okay. Napiš. Tady budou mít bose nejspíš ty čoklové, protože si fakt nejsem jistý, jestli ty červený démoni mají bose. To si nevybavuju. A u těch lávových si taky nejsem jistý. I když myslím, že tyhle, že tahle ta barevná odrůda, tyhle ty zrovna mají bose. Ale uvidíme. A nebo ne. Lava Lord. Říkat králičku mrkvožrouti je takový takový rasistický, to jako říkat Asiatům rejžožrouti. Mrkvožrouti, rejžožrouti, fajn. A rejžožrouti to je z toho, to mám z Vietkongu, který jsem nikdy nedohrál a hrál jsem ho šíleně málo. Ale mám to odtamtud, aspoň mám pocit, že to je odtamtud. Rejžožrouti. Tyjo, dva town portal scrolly. Co mě tady v té hře hodně chybí, je shiftování toho, akcí, těch akcí. Že prostě kliknu, že něco seberu, podržím shift, kliknu na další věc a takhle bych pozbíral třeba 5 věcí. To mě tady hrozně moc chybí. A to je taková zmlsalost z Warcraftu a z Doty. I cannot carry anymore, tak si udělej místo v inventáři. Ne, dobrý. To byl nějaký divný misklik. Jsem klikl na tu sílu, ale nedalo mi to bot. To byl nějaký zajímavý. A jsem za to rád. Protože já tu sílu nejspíš vymaxuju pomocí lektvaru, až budu mít peníze. Protože maximum síly je jenom 45 u kouzelníka. Takže už to pak nejde. A jediný způsob, jak tu hranici překročit, je mít vybavení, který dává prostě sílu. Nebo třeba takovýhle věci 4 plus to all attributes. Nebo no, třeba 20 plus ke všem atributám. Typ je nejlepší věc. A ještě když to má na sobě resisty. To už jsem tenhle level prošel? To byl nějaký rychlý, ne? To byl nějaký malý level. Tady jsem byl? What? To musím ale sehnat další mana shield. Do dalšího levelu, jinak tam umřu hnedka. Hej, to byl krátký level a žádný boss tu nebyl. Zklamání, disappointment. Fake. I got scammed. Wow. Ježiš, mě se rozbily barvy, ne? Ne, dobrý, se to spravilo. Jenom loading screen byl nějaký zvláštní. Pořád sebou tahám ten svitek na golema. Nic. 30 mana? Wow, to je drsnej luk, škoda, že nejsem Roguna.
Hodně drsnej luk. Hodně drsnej luk. Čekaj, kde byl? Aha, to nebyl luk, to byl palcát. Ježíš Maria. Palcát plus 101% damage a 20 dexterity. Wow, to je docela drsný, hele. Aspoň to můžu všechno prodat. Tak co je tady něco, co by se mi hodilo? Blessed Mail. Shield. Tady je ta skvělá helma. A tu už teďka můžu nosit. Že jo, mám tři... Ne, já nemám 30. Jo, mám. Ale já na ní nemám peníze. 29 resisty ke všemu. To je pěkný. Sice přijdu o 3 armor asi. A tak to je nic, že jo. Kolik dostanu za tohle? 850. Já budu mít problém s penězma. Moment, neležej mě tady náhodou nějaký peníze? Ovšem, tak nebudu mít žádný problém s penězma. Moment. Já nejdřív zajdu k ty bábě, jestli tam náhodou nemá... Mana Shield. Protože já už vidím, jak si koupím helmu, pak zajdu sem a ona bude mít Mana Shield. Reflect za 3000. Lightning Wall má dvakrát dokonce Reflect, ale nemá Mana Shield. Pízda. OK, tak kolik je za knížku? Za hůl. 7000. Nice, teď jsem bohatý. Si koupím ten Reflect do sbírky, když ho nikdy nepoužiju. Ne, tak nebudu vyhazovat peníze. To časem najdu. Holy Ball, Town Portal, Mana Shield, prosím. Já potřebuji Mana Shield. A flašky na manu. Fireball zase, sakra, to potřebuji. To tady nemůžu nechat. To je velice důležitý upgrade kouzla, který je velice důležitý. Oh shit! Tudle, oh do prdele, já potřebuji nějak načítovat peníze. Tohle to je ta... Oh my god. 57 tisíc. Archandělská hůl. Tohle to je věc, kterou chce každý kouzelník. Oh my god. Spells are increased by 2 levels. Všechny moje kouzla dostanou plus 2 level. Tímhle se dá překročit i maximální level 15 na 17. A pak jsou ještě další věci, které to umožňují. Brnění a helma. A navíc je ještě palcát, který myslím dává, ale nemůžu nosit hůl a palcát zároveň. Tak je ještě nějaký palcát, který dělá něco takového. To prdele, ona tady prodává nejlepší hůl v celé hře za 57 tisíc. Funguje tady duplikační book? Vyzkoušíme. A mám pocit, že tady to je fixnutý. Ne, musím to vyzkoušet. Duplikační book. To prči, co ona to prodává? A nejhorší je, že když vypnu a zapnu hru, tak už to nebude mít. Trik spočívá v tom, sebrat ze země peníze ve stejnou chvíli, když si vezmu něco z inventáře, jo, třeba takhle. A potom se mě v ruce objeví peníze. A zároveň ještě je seberu do inventáře, takže to dostanu dvakrát. Ale řekl bych, že v Hellfireu tohle je fixnutý. Jo, to tady je to to bylo to správné načasování, ale tady je to definitivně fixnutý. Fuck you. Ona tam prodává nejlepší hůl v celý hře! Tohle se mi ještě nikdy nestalo, aby to prodávala! Kamo! Ne. Hele, jednodušší by bylo duplikovat tohle brnění, protože to se prodává za kupu peněz. Svoboda, Kortes. Aha, já na to nemám místo. No jo. Počkej, já to nedoplikoval, ono to funguje! Jo! Jo! Ale oh, já jsem stupid. Super, za kolik se to prodává? Oh my god!
Jo! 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 Batman! Za kolik? 10 a 5. Jej! Já potřebuji 57 tisíc, okej. Takže mě to brnění i zůstane. Ježiš, to je skvělý! To je nejlepší věc. Počkat, já si musím na to pomalejší chůzi, protože jinak to nenačasuju správně. Yes! Okej. Tak, další prodáme. OMG! Cheater! Tím pádem si koupím ještě rovnou teda tu helmu, na kterou jsem tady měl spadeno. Aha, já na ní nemám místo. Tady. Jade for helm. Paráda. Ježiš, to jsem měl duplikovat i ten lektvar na ty plus 3 atributy ke všemu. Ježiš, to by bylo, ty vole, to by bylo OP. A to bych to docela načítoval, pak by to už bylo. Takhle bych mohl duplikovat i všechny ty. Já bych takhle mohl duplikovat i všechny knížky v podstatě a udělat si free level. Free full level. Ale to by pak ztratila ta hra smysl. Takže to dělat nebudu. Ale tu hůl potřebuju. To tam nemůžu nechat. Počkat, já na to... Ježišmarja. Hej, kolik je hodin? Já si musím hlídat docela i čas. 11, do prdele! Protože ještě si musím dělat svačinu a nabydlet se. Už se mi to přestává dařit. May the spirit of Arcane protect me. May the spirit of Arcane protect me. Tak super. Tohle si rovnou vezmu na sebe. No prdele, já jsem hodil na zem dva duplikáty, jsem stupid. Tak, já to musím vždycky takhle prodat. To je... To jsou takový zajímavý peníze rozházený na zemi. Takový zvláštní částky. Počkej, když to teďka prodám, tak bych na to už měl mít peníze, ne? Yes! Já vlastně můžu prodat i tyhle hůl plus 15 magic. Ale plot... 15 magic, to je docela dost. To je docela pěkný. 15... No proč jít, proč mačkám furt péčko? 15 magic. To mi dává aj 30 money zároveň. 15 magic. 15. Mám na to místo v inventáři? Ovšem, že nemám. Ale hublec. Takhle. Bye. Jo! Jo! A teď čekuj, jo? Fireball level 3. Suddenly? Fireball level 5! 73 až 137. Jo, funguje to správně, není to buglý. Super! Tuhle hůl si zatím ještě nechám. A teď potřebuji mana shield. Yes! Oh my god, to si děláš srandu! To je super! To jsem happy! To jsem happy! Mana shield! Fuck you! Ona prodává mana shield. OK, myslím, že se tady ještě trošinku zdržíme. Malinko. Počkat, ona nechce tuhle hůl? Ona ji nebere. Protože ona je koupená u kováře. To je jakoby válečnická hůl. Tohle je válečnická hůl a ta je jakoby pro Monka, což je nová klasa tady v Hellfireu. A Monk je něco mezi čarodějem a válečníkem. Ale čaroděj je na kouzlení prostě lepší.
Za kolik se prodává tahle hůl? Že bych duplikoval lidi, případně místo brnění. Za kolik? Jsem ji koupil za 50. Jo, dobrý, hej, je za víc. Tak já budu duplikovat tuhle hůl. Já nechci mít naduplikovanou hůl. Ne, to si nechám. I když já tady to je single player a nikdy to mulťák nebude. OK. OK, let's do this. Ale uložím si to. Potřebuju 16 000 na mana shield. A musí se mi to povíc naduplikovat. Mám 16 000, fajn. To vyšlo úplně krásně. Tak, Book of Mana Shield. Dč. Nemáš místo v inventáři. Hej, já nerozumím tomu, co ona říká za celou dobu. Javances. Co to znamená? There is much about the future we cannot see, but when it comes, it will be the children who wield it. The boy world has a blackness upon his soul, but he poses no threat to the town or its people. His secret in dealings with the urchins and unspoken guilds of nearby towns gained him access to many devices that cannot be easily found in Tristram. While his methods may be reproachful, já absolutně nevím, co znamená tohle ten dialog. I sense souls? Nevím, fuck her up. Mám mana shield! Mám mana shield! F8, tohle je F5, tohle je F6, tohle je F7, F7 si dáme sem. Yes, mana shield! Teď už potřebuji jenom dvě kouzla. Už jenom dvě kouzla. Jenom dvě kouzla. Chain lightning a teleport. Yeah! Hej, teď, ale mně se to dřív nepovedlo. Nebo v práci se mi to nepovedlo. Duplikovat tady v tom módu. Módu. Hellfireu. Tak jsem stupid. Až teď se mi to povedlo konečně. Tun, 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 tun. A dneska je pátek, že jo? Jo, dneska je pátek 13. Lol, halus. Dneska je pátek 13. Tuhle hůl si tady zatím nechám, protože to dává 15 magic. Kdybych náhodou nějakou knížku nemohl přečíst, kvůli tomu, že mám málo magie, tak aspoň to můžu naboostit. O 15. I když mám 125 a s tím přečtu asi skoro všechno, kromě apokalypsy. Což mě připomíná, že bych měl zajít do toho, do ty nové lokace. Lel! Tak hele, shakes a fidget hotovo. Ještě si dám akorát telefon na nabíječku. Mám 78%, ale dojdu do práce a budu to mít plný aspoň. Jo, tamhle nabíječka. Fajn, mobil na nabíječce. Já budu streamovat asi do 11:30 a pak si půjdu dělat svačinu do práce a na obědvace. A ve volném čase si ještě zahraju Darkness Reborn. Potřebuju ale rozhodně lepší brnění než tohle. Tohle to totiž je pro kouzelníka strašně takový jako k ničemu. Jsou tady jenom dvě dobré věci. Fast z hit recovery, což je hodně dobrý. To je zotavení z toho, když mi něco hitne. Tak já se zotavím rychlejc. Ano, dneska je opravdu šťastný den. A minus 3 damage from enemies, to znamená, že všechny nepřátelé mě berou o 3 damage míň, což je dobrý. Všel. Pit Beast. Hele, potkal jsem je po druhý. V minulém levelu byli a v minulém levelu nebyl žádný boss.
Takže by mi to hra vynahradila a do tohohle levelu by mi dala dva bose, to by bylo úžasný. Uvidíme. Ale tyhle ty čokolové by teda teď měly mít bose. Když už, protože většinou když potkáte, oh shit, nějakou zrůdu dvakrát, tak je větší šance, že bude mít bose. Tyjo, balrogové tu jsou, ale jenom taková slabá verze. Oil of Mastery? Co to dělá? Greatly increases a weapon's chance to hit. Tahle olej jsem ještě nikdy nenašel. Super, opět jsem objevil něco novýho. Sakra, tady tak dobrý soundtrack. Úplně... Yes. Knížka The Binding of the Tree, svázání trojce. Ale nevím, co tyhle ty knížky, to furt nevím. Co tyhle ty knížky značí. Jestli to je jenom čistě taková, takový doplněk. Tyjo, knížka léčení, to jsem nenašel za celou dobu. Teď už je mi k ničemu. Jestli to je jako doplněk při vypravování příběhu tyhle knížky. A nebo jestli to značí, že dostanou nějaký určitý quest v pekle. Protože tam jsou dva nebo tři questy, které tam můžete dostat. A Chain Lightning u čarodějnice stojí 111 tisíc. Ty vole, to by bylo hodně. Jenom 11 tisíc. Super, teď jsem našel dvě helmy. Doufám, že ani jedna z nich nebude lepší než ta, kterou jsem si koupil. To abych si šla dát vařit oběd, ale kdybych tak věděla co? Oh! Já mám opět segedín, už třetí den, ale vlastně to jsem říkal včera. Ale vůbec mi to nevadí, to je hrozně moje oblíbené jídlo, moje velice velmi oblíbené jídlo. Ňam. Segedínský guláš. Jo, já nesmím zapomenout na jednu důležitou věc. Tahle save si musím hodit do mobilu a pak si to zase v práci hodit do kompu, abych tam mohl pokračovat. Abych tenhle level mohl hrát asi jenom s tímhle bleskem. Jaký dává vůbec damage? 2 až 21. Protože tyhle ty pejstci nemají stejně resist na blesky. Takže je to zabije celkem hezky. Jo, to já ti teda neporadím, co vařit. Rune of Stone. To je taková past prostě. To je past. A to chci vyzkoušet, jak to bude fungovat. Tak schválně. A je z něj šutr. Ha. Ježiš, tady by byl tak úžasný ten Chain Lightning. Já udělám aspoň bleskovou zeď. Nějaký armor tam leží. Ne?
Nedělej mi chuti. Promiň. Scale mail, to bych snad měl umíst. Ale no to nemám místo v inventáři. Teď už jo. 35 síly, super, to mám. Ale ne, další helma. Helmans. Ok, já to zajdu všechno identifikovat, ať mám místo zase v inventáři. Takže helma, číslo 1, k ničemu, luk prodám, minus 4 damage from enemies, to je jako, ale mám lepší helmu, resist, lightning, 28, a minus, fuck, fuck you, vidí ty vole, to je ty vole, no ty krávo, asi jsem našel nejlepší helmu, co snad vůbec, holy fucking shit, 97% a 20 magic, 20! 20! Akorát teď nemám žádný resisty, protože tohle mi dávalo 29 resist ke všemu. Fuck you! A přemýšlím, jestli si nemám vzít... Hele, armor to má stejný. Tady... Ztratím fastness hit recovery, ale dostanu 28 resist... Lightning. Jaký nepřátelé vůbec používají blesky? Netopíři, na ty už nenarazím. Potom takový ty elektrický démoni, na ty ještě možná narazím. A pak ještě nějaký kouzelníci používají blesk, nějaký arcimágové. No, nepotřebuju lightning resist. Hej, ty vole, já jsem... Tak to je poděl, tato helma je úplně brutál. Ale mrzí mě, že... teď nemám žádný resisty, všechno je na nule. Nebo potřebuji nějaký lepší prsteny, já mám strašně šitozní prsteny. Fast hit recovery. Fastest hit recovery. Já mám strašně šitozní prsteny. Potřebuji lepší. OK. Takže tohle prodám. Tohle aký. A? Tady je amulet, který mi dá 29%. Resist lightning, to nepotřebuju. Tenhle cápek nic nemá. Počkat. Ty už prodáváš tak tvary velký, anebo ne? Já ty se on nebude prodávat, až vstoupím do pekla. A vstup do pekla bude tady, ale musím ho nejdřív otevřít. Tak já ještě mrknu za čarodějnice. Mám nějaký peníze. Hele, pokud bude mít Chain Lightning, to bude bomba. Mám peníze na Chain Lightning. Chainu no Lightningu. Ona ho fakt má, to si děláš srandu! To nechceš, já teda jo! Tak to je poděl, ona to fakt má! A knížku na telekinezi nepotřebuju, protože telekinezi už mám, jo. Tak to je drsný. Bác, jaký to má damage? 4,42 a teď? 4,42, what the fuck? A stojí to méně money, ne? Ne, tam není bez žádná změna. What the fuck. To je nějaký divný. Chain lightning. F6. Tohle je F5, tohle je F8. Wow. OK. Teď už mi chybí jenom jedno kouzlo. Jenom jedno jediný kouzlo, a to je teleport. A ještě bych si měl koupit asi nějaký flašky na manu, i když 4 myslím jsem vyházel. No, pár si jich koupím. Dum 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 dum. Wow. Teď potřebuji ještě vyměnit brnění a prstínky plus amulet. Brzdí s tím štěstím. Hej, já si půjdu úplně vsadit sportku. To je halus.
To je fakt halus tohle. Největší. A, musím si to uložit. Počkat, já nemám mana shield. A, dobrý. Greater Rune of Fire. Co to udělá? Vyzkoušíme. Testing. Wow! Tak to je hodně hustý. Takový kouzlo se taky můžu naučit. Jmenuje se Immolation a je to čistě tady Hellfire bonus. Takový jako DLCčku. V normálním původním Diable to kouzlo vůbec není. Yes, Chain Lightning. Vyšší damage, víc blesků. A tady v Hellfireu by se nemělo tohle kouzlo bugovat, protože on se ten Chain Lightning může přetrhat, takže to nevyšle celý prout. Jo, to se pak stávalo, když bylo na obrazovce moc nepřátel, tak ono to prostě... Ono to trhalo, ten Chain Lightning. Počkat, a co stojí víc many? 18 a tohle 10, takže bych měl používat pro efficiency Firebally na ty čokly. Já jsem sice přinesl vlastně domů i save toho. Roguny. Takže, a to už mám dohraný a hraju to na Nightmare obtížnost. A vůbec to není jednoduchý. Protože... Já tam, že ho dávám physical damage. A mám luk a nekouzlim. A tohle 73 až 137. Tohle to je dvakrát tak větší damage, než mám na ty roguně, takže já za ní, to je hrozně těžký hrát. Já tam úplně problém. Jo, ty blesky, super, ty blesky jsou úplně parádní. To je tak krásný, Chain Lightning. Oje! Teď už fakt jenom ten teleport a budu prolítávat level úplně jak Sonic. Protože kam kliknu, tam se teleportuju potom. Ale já jsem to neprošel celý, co je tady? Je tu něco? Tady zase nebyl boss? I got scammed again? Yo! This is not fair. This is just not fair. Kolik máme hodin? 18, 11, 18. Jo, už jsem v pekle. I must be getting close. To už jsem v pekle? Jo, já to procházím nějak ultra rychle, ne? A já jsem tam teďka nenarazil asi 2 nebo 3 levely na bose? Guardian? Čau. Holy shit, tam jich je. Ok, ještě žám Chain Lightning. Level up! Ne, to je jedno. Yes, Sukubi. Ok, tak tenhle celý level projdu asi jenom s bleskama. Protože ty Sukubi, myslím, nemají resist ani na blesky, ani na oheň. Jestli mají vůbec nějaký resist. Oh, amulet! Hype pro dobrý amulet. Na resist all a atributy ke všemu, nebo aspoň magii. Bác. Svitek? Mana shield. Fajn. Ok, v tomhle levelu rozhodně nebudu mít quest na pekelnou zbrojnici, což mě nevadí, protože pochybuju, že bych tam stejně dropnul něco dobrýho. A poznal jsem to díky tomu, že tady nemám za nepřátelé rytíře. Steel Knighty. Steel Knight by se jmenoval. Jako ocelový Steel Knight rytíř. Wow, angličtina. Resist Magic. Nepoužívám Magic. Ani spíš nemám žádný kouzlo, který by bylo čistě Magic. Pokud se teda
Vlastně jo, Holy Bolt, to je magic. Ale to funguje jenom na nepřátele, který jsou nemrtví. A i když ty nemrtví nepřátelé mají imunitu nebo rezistenci vůči magic, tak je to stejně zabije. Protože to jsou prostě svěcený střely, že jo. To je něco... Ježiš. To je něco ultra. Decapitated body. Decapitated body. Body. To dropuje většinou shitty. I když tenhle armor by mohl být i lepší. Já jsem měl hodit na zem 6 flašek. A nemusel bych pak mít ten luk zase v inventáři. Tohle brnění by mohlo dávat něco magického. Ježiš, ten amuletek je shit a to brnění taky. No, aspoň mám teď peníze. No prčic, mě to tady tak baví! A teď nemůžu jít ten tak jako svítit, udělat svačinu, nebo přece obědvat. Sakra, teď je to tak dobrý, teď jsme v tom nejlepším. Jsem našel kupu kouzel, našel jsem prostě tady tu hůl, nebo koupil, že jo? Zjistil jsem, že tady jde duplikovat věci. Ajajaj. Parádní den. Já se zkusím warpnout, jestli tady někde není... A ah, tady je vchod do 14. Ježiš, ježiš. Jsem chtěl spíš najít východ na svět, abych to otevřel. V tomhle levelu musí být boss. Pokud vím, tak oba tyhle ty nepřátelé mají bose. Ty jsou kuby 100% a u těchto jsem si tak na 90% jistý, že mají bose. Tady musí být boss. A já jsem to obešel, OK.
tady to je. Tak, to takhle otevřem. Super. Už mám tenhle level skoro celý prošlej. Prozkoumaný. Kámo, pojď, tady musí být boss. Jsem úplně zklamaný, jestli tady nebude boss. Teda budu. Kámo. To fakt nic není, to si děláte srandu, tak 3 levely. Mi to nedalo žádnýho bose. Nuda. Fuck this game. Na ten kotel vůbec šahat nebudu. Sice nehraju ani v multiplayeru, takže bych si mohl uložit pozici, vypít ten kotel a třeba by to udělalo něco dobrýho nebo špatného. V případě, že by to udělalo něco špatného, tak bych si načetl hru. A v multiplayeru se na tyhle věci vůbec nešahá, protože to může mít jakýkoliv efekt. Nějaký šrajny, svatyně. To si děláš srandu, tady fakt nebyl žádný boss. Co s tou hrou je? What the fuck? Hej, už je 27. No. Do 14. levelu stejně nechci. Ježišmarja, já už to vidím, já ve 14. levelu budu mít... Jo, je to úplně jasný. Ve 14. levelu budou Blood Knighti nebo Steel Knighti a budu tam mít quest. Že musím najít Golden Elixir pro Lahdanana, což je nějaký takový jako rytíř, s kterým se dá ale mluvit, jo, je takový jako rozumnej, dejme tomu. A když splním jeho quest, tak dostanu helmu. První problém je, že ji asi neunesu. Druhý problém je, že mám tuhle dobrou helmu. Takže mě ten quest je takový jako zbytečný. Neboj. Co mi chybí za kouzla? Tohle to je Heal Others, co mi tady chybí, to se dá získat jedině v multiplayeru. Co je tohle za kouzlo? To si nepamatuju, co je tohle za kouzlo. Hele, Elixir of Dexterity, ten nepotřebuju. Ah, Passing, to bude ono, co? Ne, tak to je až tady. Tady mi chybí jedno kouzlo, tady nemám žádný kouzlo. A tady právě pátá tahleta knihovna, jakoby. Tak to je čistě Hellfire, to jsou Hellfire kouzla. Prostě v původním Diablu jsou jenom 1, 2, 3, 4. A tady ta čtvrtá v původním Diablu ani není plná. Tady se dají najít všechny kouzla. Jo, prostě to obohatili celkem. Tak já do 14. levelu zatím nepůjdu, já půjdu do těch nových lokací, ale... Ne už dnes, ne dneska, nebo ne tady na streamu. Počkej, to je blbý. Fuck. Já zrovna ty nové lokace, že jo, to je zrovna to, proč to hraju na Steam, že abych ukázal něco, co v tom původním Diablu není. Bác, nová lokace. A pořád sebou tahám ten svitek na golema. To už mám asi jenom pro štěstí. Každopádně já to tady vypnu. Jupi, super. A jdu se na obědvat a udělat si švačinu. Děkuji ti za sledování, Stef. Děkuji za sledování, pokud to někdo koukal na záznamu. Na Twitchi. Yeah. I když já tohle bych mohl možná hodit na YouTube. Jo, tohle asi hodím na YouTube. Takže se mějte hezky a